Takže, takže zdravím vás u dalšího dílu Multiplayer Let's Play. Tak mě to přerušilo, jsem musel nutně vypnout. A jakože nechtěla si mi to potom jakože dělat znovu, jakože myslím znovu, jakože ten. Bych to řekl prostě udělat jakože se omlouvám a takové, jakože se to muselo hnedka vypnout a tak dále. Jakože vyvědět, že vyvědět, ale prostě svůj důvod to tady nebudu rozvádět. A skončili jsme u toho Jana Zelenky. Tak. Jak bych to řekl, tak on prostě se tam chová takhle. On jako rád, jako přiznal se v tom videu, že rád mučí a že má rád něco drastického, že ho spoutá, ne jakože ho, ale jakože někoho, jako za spousta. A má rád jakože když se nemůže bránit a udělal by a řeknu říkal, jak to říkal on, jakože kdyby s tím přízvukem od Němce. Tvůj, ty udělat šít na můj obličeje a já to potom slízat. Jako asi vy, jakože starší si dovedete představit, co jako říkal, ale já to tady radši říkat nebudu, protože mi to přijde jako samotného natypné. Budu jsem se udělat kyblík, že jo, mám nějaké hrozo, buď špeci nějaká, jo, mám 8, jo, to postačí v pohodě. Tak jo, no. Tak a no, to je taková hruza. Tak si dám tady, dám to dvojité, to nevypadá až tak strašně. Tak. Jakože vážně se omlouvám, jako za to, jak jsem se tam, jakože ten druhý díl skončil tak hrozně. Už co to bylo? Co to bylo? No to je jenom celý ten strom a šup. Tak to vypadá, že teďka tady. Jo. Jako tam jde teďka ten strom, tak tam bude voda. Aby, já vím, že to dostaneme 4, ale musím to dělat takové škaredý, jakože moc. Já myslím, že bude vypadat dobře, když to bude takhle 2. Už jsem měl jako tak vybrané místo, kde budu mít barák, ještě předtím, než jsem tady začal natáčet. Ale jsem tam přišel druhý den a viděl jsem tam jenom Griffry, teda ne Griffry, prostě mít ten ostrov Charlie, který jsem si tam vytvořil. A tak jsem si jako neměl jsem nic, protože já jsem jako se lekl a reflexy jsem do ní zautočil, tak oni mě samozřejmě zabili, protože oni byli tam 3 a já 1. A kdyby to bylo na ferovku 1 na 1, tak bych možná i vyhrál, protože jsem měl v té době dobré enchanty. No, předem si, jestli to vyjde. No, nevadí. Někdo to tady nebude zkoumat, třeba Minecraft a takový. No, že jsem to skončil. Ne. Tak vypneme a zapneme Minecraft. Pardon. Tady vidíte moji sexy bloku. Počkat, co musím tady nějak směrovat. Tak super na ten Minecraft. Mám video za smyčkou, kdybyste se ptali. Pane bož, teďka uvidíte moje heslo. Teda, jo, už jde. To nevím, jak to spravit, třeba jo, jestli tam dám. No, něco tam prostě dám. No, už jsem to asi skončili. Furt mám v hlavě to Jana Zelenku. Myslím, mě z něho blbě.
No víte co, tady to děláme takhle. Tak, tak. Jo. Aspoň nějak. Co jako pokouším, aby to jako bylo trošku aspoň hezké. Ale jakože, no, prostě to, nejsem žádný Minecraft, ale nemám žádnou, nejsem vůbec tak dobrý jako on. Kdybych si mi to jedno splnilo, být tak dobrý jako on, ale už natáčím poměrně dost hodně, protože hodně fanoušků si získal. Gogo, Vent, Minecrafták. Kdyby natáčel tak dřív než Minecrafták, tak mám určitě, no ne, jakože určitě musím dát jakože zábavný a tak dále a tak, ale a což se mi zatím moc nedaří, protože nemám o čem hovořit. Protože tak nemám žádný, nemám vůbec odběratele, tak nemůžu dělat ani akce, žádné takový, prostě pro koho bych to dělal, že? Tady tak můžu mluvit jenom tak, co budu natáčet, co budu dělat, co to právě dělám a tak dále. Teďka natáčím už, dneska je furt 7.1. a furt natáčím a tohle je třetí část z prvního dne. Chtěl jsem vědět, kolika tedy to byla část nebo díl, kdyby ještě dělal, na to musel být. Začátek, hledání místa pro domek, pak by to bylo třeba stavění domku, pokračování domku, nebo teda pokračování ve stavění domku, a to tady tohle. Drobné úpravy domečku a tak dále. Prostě takové kraviny. A teď tady tyhle. No, takže já bych to jakože už dnešek ukončil. Ale ještě jsem si tady dojít pro hodinu a mám ještě žebříky, protože dneska se mi fakt nechce natáčet. Tady udělám tu vodu a tak dále v osklínu a prostě už fakt dneska se mi nechce. Tu farmu udělám v osklínu, prostě všechno dělám. Prostě už fakt dneska ne. Tak, žebříky. Jo, to je, jo, ještě to uhlí musím si vzít. Jo, okay. Tak. Hop. Tak. Sakra, to nesnažím. Tak. To se tady dovojčíme. Tak. Čau.